poslední debatě, kterou jsme nazvali Nákladové nádraží Žižkov 2022-2050. Já tady vítám pana náměstka Petra Haváčka, on teď se tady zrovna hraje na tu studa. Já chci, abyste přišli blíže, ale Petře, pojď na pódium. Tak, Petra už jsem tady přivítal. Teď vítám pana místostarostu městské části práci Pavla Dobeše. Když jsme teda u městské části, tak vítám předsedu výboru pro územní rozvoj Matěje Žaloutka. Teď teda vezmu dámu Anička Miklávka za Armiku, říkám to správně, výborně. Jaromír Heinz, to je ředitel sekce rozvoje města, místní plánování a rozvoje Prahy. A potom tady máme Filipa Tutla, kterého tady máme za unit architekti, kteří zatím na nic neprojektovali, aspoň si to pamatuju. Ale možná jste byli v soutěži pro Pento nebo na Deliské. No tak si říct, ale oni vlastně nekreslí, ale připravují koncepci rozvoje okolí Olšanské třídy. A protože Olšanská třída je ta navigace na Nákladové nádraží Žižkov, tak jsme si řekli, že by Filip i k tomu se mohl nějakým způsobem vyjádřit. A pak tady máme Leoše Andrého, což je zástupce generálního partnera Kvenské festivalu pro 2022, samozřejmě generální ředitel Sekira Group, který vlastně je tady největším spoluinvestorem, že může říct Žižkov Station Development s Českými dráhami. Takže to máme vlastně tady celý tento ansámbl. Já jsem rád, že zase po dlouhé době ohledně tématiky na Nákladového nádraží právě potkáváme přímo tady v této budově, která už je přes 10 let kulturní památkou, ale rozvoj lokality probíhá, jak tak probíhá občas naší, občas i sluníčko a podobně. A já bych teď dal slovo tady místnímu, což je pan starosta Pavel Dobeš, ten to uvede a pak bude mluvit Petr Kováček. Dámy a pánové, dobrý den. Děkuji Danovi za hezký úvodní slovo. Tady vítám vlastně všechny na panelu, byť si myslím, že to byla taková komornější atmosféra. Děkuju panu náměstkovi, že vyvážil cestu až sem. A pojďme rovnou do toho, já jsem si připravil sice prezentaci, ale úplně na začátku bych chtěl říct několik důležitých slov. To je, že co se týče Nákladového nádraží, tak ta problematika tady opravdu už je probíraná poměrně dlouho, to už kolem 15-20 let. Zároveň se prší, ale v každém případě je to záležitost, která v této chvíli má několik výjimků. Já se pokusím vlastně něco říct v těch jednotlivých etapách 10, 12, 14, 17, co se vlastně stalo. A co je teď podstatné, je, že hlavní město Praha ve spolupráci s městskou částí vlastně připravovalo to, co jsme podkladová studie, to nazval dohoda fuzení. A dohoda fuzení sama o sobě má znamenat, že potřebujeme zejména veřejnou odpovědnost a v tomhle tématu bych vlastně chtěl poděkovat zástupcům veřejnosti, petici a petentům, kteří v té věci vlastně nás kontaktovali, jsme se snažili s nimi komunikovat a celou řadu vlastně podniků, kteří se přesně stejně tak chtěl poděkovat všem kolegům, kteří se na radnici a kteří byli v na tom podívali. A to, co je podstatné, je v tuhle chvíli, že žádná změna územního plánu neprošla. To není něco, co by vlastně někdo by měl zaměňovat. Na městské části prošla podkladová studie a v pondělí tento týden na hlavním městě byla schválena a potom na to vlastně budou navazovat další jednání, které se budou týkat spolupráce. Jak se k tomu dostanu? Tak tady vlastně vidíte, teď nevím, jestli kolegům mám poprosit, aby šli dolů, aby to viděli, nebo jestli se budou otáčet. Tady jsou nějaký milníky, které uvádí vlastně tu historickou skutečnost, kdy vlastně od roku 2002 náměstí přestává vlastně plnit svoji úlohu jakožto skladu pro ovoce a zeleninu. Pak je tady od roku 2005 územní uzávěra a od roku 2006 připravuje pan architekt Cedlák urbanistickou studii. V roce 2009 v podstatě byla schválena na žádost městské části pořízení změny 2600 s podmínkou právě zpracování podkladové studie. V roce 2010 je dokončena. Co je podstatné, že v roce 2012 tato budova, které se nachází, historická budova
roce 2014 přichází další podstatný milník, a to je vlastně metropolitní plán, který měl odrážet právě tu problematiku podkladové sobě. Je to vlastně nový koncept, který vlastně říká, že není potřeba regulační plán, ale je to koncept, který říká podkladovou studii zasmluvněnou, která má svou spolupráci. A 2017 schvaluje zastupitelstvo o pořizování ze 2600 a tím je zpracovatelem se stávají z plánování a rozvoje zastupce, který dneska máme. Co je asi podstatné, byť málo kdo o tom ví, v roce 2019 je zpracovaná zpracované vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území, který v podstatě potvrzuje, že nedochází vlastně v tom návrhu k negativním vlivům na životní prostředí a vlastně rozpracovává té podoby podle podobu urbanistické studie. No a pak probíhá vlastně veřejné projednání. Kde jsme teď po těch 20 letech? V tuhletu chvíli jsme v situaci, kdy hlavní město Praha i městská část schválila metodiku kontribucí, o tom nebudu mluvit dlouho, protože to nechám panu náměstkovi, ale je to zásadní dokument, který v podstatě mluví o tom, že developeři se budou podílet i finančně na vlastně rozvoji toho daného území formou finančních a nefinančních kontribucí nebo příspěvků. Druhou částí je zpracování této podkladové studie nebo hlavního regulačního výkresu. Tady se nám vlastně promítá, já se potom vyjádřím jednotlivé ty body, které se upravovaly, asi tou nejpodstatnější částí, že zapojili jsme i další tři přilehlé území, které tady vlastně můžete vidět, ať už je to oblast Cetinu, Geosanu, případně oblast Jarova, která třeba vlastně v tom zpracovávaném území připojená nebyla. A tou důležitou součástí, kterou chtěla městská část, která byla obsažena v té textové části, je umístění veřejné vybavenosti. To je záležitost, která je pro nás podstatná, protože ta studie, nebo ta textová část říká celou řadu veřejné vybavenosti, která by v území měla být, ale zároveň neříkalo se kde. A to bylo pro nás opravdu velmi podstatné, aby jsme se začali říkat, kde ty jednotlivé školské, sociální, zdravotní, protože jiné vybavenosti budou umístěny, tak aby jsme v podstatě mohli vyjednat i s jednotlivými developery tu dohodu. A pak je tedy ta zmiňovaná textová část, které části jsou vlastně závazné, na které uvádí vlastně legenda toho nehodního regulačního výkresu jednotlivé části. Tady jsem si dovolil ukázat jenom takovou důležitou věc. Myslím si, že jsme se snažili opravdu hodně komunikovat tu danou problematiku. Tady vidíte, já bych řekl, takové sepsané spisy nebo celou sestavu prostě akcí, kterou jsme organizovali, ať už ve spolupráci s hlavním městem, s IPRem nebo sami. Tomu závěrečnou části Bitkovnanský festival, který už tuhle tu chvíli můžeme říct, že navštívilo něco kolem 1500 návštěvníků, tady vlastně v těchto prostorách, kde se mohli podívat a seznámit vlastně s těmi návrhy. Tady potom je ukázka toho, jak jsme se tomu věnovali na úrovni městské části, všechny tyhle ty výbory na komise byly veřejné, řada z nich, převážná většina byla online, takže vlastně byly i za účastí veřejnosti, mohli se seznámit s projednáváním s jednotlivými návrhy, případně těmi úpravami, které městská část požadovala. Následně teda bych chtěl zmínit to, co jsem říkal na začátku, ta urbanistická studie nebo ta samotná dohoda v území byla schválena radou městské části 5. září a radou hlavního města vlastně v tomto týdnu 19. 9. Tak, co je podstatné a co nás čeká, jsou smlouvy o spolupráci. To je něco, co je nedílnou součástí, dokonce takovou, řekl bych, nepodkročitelnou částí, bylo to podkročit minimem. A právě je to něco, co nahrazuje ten regulační plán. Tedy máme hlavní výkaz regulace, bude součástí smlouvy, ale ty samotné smlouvy budou říkat, za jakých podmínek, co kdo převede, finanční, nefinanční plnění, převádění pozemku. Zároveň jsou tam některé plnění i právě ve veřejné vybavenosti. A dokud nebudou smlouvy podepsány, nemůžeme přistoupit na úrovni zastupitelstva hlavního města Prahy k samotnému v podstatě schválení změny územního plánu. Tak, a teď jenom něco k potenciálu území. Tady vidíte rozlohu městské části, něco kolem 650 hektarů. Tady vidíte v podstatě rozlohu toho stávajícího území, něco kolem 60 hektarů, cca asi 10% plochy městské části. To, co jsme chtěli, je právě to, co jsem zmiňoval, to znamená doplnění těch dalších tří přilehlých území, kde by byly řešeny součástí, to znamená tři separátní změny, Cetin, Geosan a Implemo. To jsou změny, které by tam v tom hlavním regulačním výkresu jsou součástí. Cirka je to teda 71 hektarů, takže něco kolem 11% rozlohy. Zároveň v tuhle chvíli vlastně podle i územně analytických podkladů a Českého statistického úřadu z
jsme v situaci, kdy máme něco kolem 76 tisíc obyvatel a tady vlastně na tomto území plus ty tři další má vzniknout území plus cca 20 až 21 tisíc. Tady vzniká jeden z takových malých rozporů, vlastně uváděno někdy 15 tisíc, což je jenom tohleto území 26,0 a těch 6 tisíc jsou právě tyhle ty další tři dřevěné území, kde vlastně přichází určité rozpory, které jsme historicky chtěli nějakým způsobem vlastně vysvětlit, protože někdy vlastně byly srovnávány data právě z toho studia pana Sedláka, ale ta se zabývala jenom touto částí toho území. Co se týče pracující nebo těchto pracovních míst, máme něco kolem 45 tisíc, což je samozřejmě ovlivněno zejména tím, že na Praze 3 je poměrně velká skupina lidí, kteří jsou osoby samostatně vydělečně činné, což jsou také podnikatelé, nicméně tolik jsou pracovní místa formou prostě řekněme kanceláří, ale prostě jsou to osoby, kteří prostě to mají napsané u sebe doma. Nicméně tady v tuto chvíli počítáme kolem 4000 pracovních míst, což je napsáno ve studii. Do budoucna si myslím, že to číslo může být i větší s ohledem na to, jakým vlastně způsobem bude to procento vlastně bytové a komerční zástavby potom řešeno ještě ve spolupráci s developery. Tak jsme si vybrali referenční území vlastně Dolního Žižkova nebo území kolem Jiřího z Poděbra. Je to záležitost, která je třeba brát částečně s rezervou. Tady se bavíme o tomto území, které má plus minus 34 hektarů. To vlastně to území celkové, to má 71. Tady ta referenční část má 10 000 obyvatel a tohle ta část 21. Nicméně je to přepočítáno na hektar, takže to potom může odpovídat. Já to tady zmiňuji zejména s ohledem právě na tu problematiku hustoty zavinění. V tuhle chvíli vlastně v této oblasti je hustota zavinění nějakých 297 obyvatel na hektar. V tomto vlastně území, na těch číslech, které je to číslo 296, takže to je vlastně obdobná plus minus hustota zavinění, kterou jsme, nebo kterou známe dneska tady na Žižkově z Prahy 3. Pak je tady vlastně problematika týkající se veřejného prostranství, zase můžeme v pozovkách vybrat referenční část největšího stávajícího území, což je Jiřího z Poděbra, potažmo tady kolem věže, anebo tady potom tedy nákladového nádraží. Tady je potom zeleň, kde myslím, že bylo tématem ještě před půl rokem započítávání zeleně, zejména v té oblasti hřbitovů. Tu jsme řekli, že bychom velmi rádi nezapočítávali, také se to v těch číslech neobjevuje. To znamená, zabýváme se jenom tou částí zeleně, jakoby parkové, případně tedy zeleně, které jsou jakoby doplňkové v tom liniovém pásu. Podstatné je, že uvědomujeme si vlastně ten sraz v této území kolem vlastně území Penty a tam byl jeden z hlavních důvodů, proč jsme chtěli vlastně zvýšit zelenou plochu a máme dohodu, která by měla být zohledněna právě v té smlouvě o spolupráci se společností Penta, kdy městská část obdrží cca 1,85, je to cca 1 hektar nového parku vlastně na opravdu, řekněme, takovém reliefu, který odpovídá herním prvkům a zelení, jako kterou se opravdu toho očekáváme a chceme. To, co vnímáme jako takové srdce toho území, je teď, kde se nachází budova nákladového nádraží, ale to nejenom v tom kontextu toho, že to je budova krásná, historicky zajímavá, ale zároveň z toho, že bychom jí chtěli dát novou úlohu. A to je problematika vlastně novostavby základní školy v té zadní části, střední škola, knihovna, poliklinika nebo zdravotní zařízení a potom vlastně kulturně společenské centrum pro komunitu, pro spolky, ale samozřejmě i pro komerci, obchod, restaurace a služby. Tady vidíte veřejnou vybavenost škol a školek. Tady zmiňuji zejména proto, že my jsme tady na několika předcházejících debatách řešili vlastně tu sociodemografickou studii, která nám vyšlo, jakou máme potřebu škol a školek a bylo zmiňováno, že to je málo. Tak já jenom bych chtěl říct, že v tuhle chvíli na plus minus tedy těch 80 tisíc obyvatel máme 80 mateřských škol a 20 mateřských škol. 10 základních škol, když to jednoduše vydělíme 80 děleno 4, nebo respektive děleno 20 máme 4, takže když máme 20 děleno 4, máme 5, takže mělo by tady být 5 mateřských škol, mělo by tady být 2,5 základní školy, což je záležitost, kterou v tuto chvíli jsme vlastně požadovali po hlavním městě a v tuto chvíli to takhle je. To, co je podstatné také zmínit, je z těch UAPček vyplývá i
docela zajímavá informace, že městská část Praha 3 a obyvatelé městské části jsou v podstatě ve velmi dobré kondici, když to řeknu, protože plus minus 95% obyvatel je v docházkové vzdálenosti do 600 metrů od mateřských škol a v tuhle tu chvíli 96% obyvatel bydlí v ideální vzdálenosti od základní školy, což je hodnota, která se při nové výstavbě nezmění, dokonce se i částečně zlepší. Je to tedy průměrná situace oproti ostatním městským částem. To samé ta situace v oblasti zdravotní a sociální, už jsem zmiňoval v podstatě polikliniku v nákladovém nádraží, v oblasti Penty, zmiňovali jsme v podstatě, nebo nezmiňoval jsem dohodu toho, která v tuto chvíli je, a to je v komerčních partnerech, kde ve smlouvách vlastně chceme umístit zejména primární péči, praktické lékaře, pediatři, onkologové v té oblasti těchto hodních partnerů. V tuhle tu chvíli se také jsme mluvili velmi aktivně s hlavním městem o zařízení sociálních služeb, domospečovatelskou službou, ambulantní zařízení sociálních služeb v té oblasti Červeného dvora a potom v oblasti Překlova a Brola. To, co tady vidíte potom, je řekněme také téma, to je sport a rekreace. To je záležitost, která v tuto chvíli zase podobná, takže má nějaký dopady s ohledem na situaci v okolí městských částí, s okolními městskými částmi. Proto jsme vlastně se nespokojili s tím, že budou sportoviště jenom u základní školy, ale máme dohodu, že zde přítomný vlastně nástupcem se tím řekl, že veřejně přístupné hřiště bude v té oblasti tohoto území. Zároveň jsme se vymohli na tom, na jednotlivých vlastně částech těch jednotlivých bloků, které jsou buď přímo propustné nebo polopropustné, právě dětské prvky, dětské hřiště, případně nějaké workoutové prvky, tak aby to bylo v docházkové vzdálenosti, aby docházelo vlastně k přehrací té oblasti tady židovských pecí potenciálně na Vítkova nebo Parukářky. To, co bylo také téma, a to, co myslím, že taky může být diskuzí dnešního dne, je oblast bydlení. V tuhle tu chvíli jsme na úrovni 36, skoro 37 tisíc bytů na městské části. Z toho 2000 bytů nebo přes 2000 bytů máme vlastnictví městská část Praha 3, to cca 5,5%. Tady v tuhle tu chvíli se tedy bavíme o plus minus 10 tisíc bytech, což je plus minus situace, která by odpovídala tomu stávajícímu návrhu. Uvidíme, jaký bude potom ten finální poměr mezi tedy komerčním a bytovou funkcí. Zároveň v tuto chvíli se bavíme o výstavbě 100 bytů ze strany městské části v oblasti Červeného dvora, možnosti rezervy v podstatě v oblasti na území hlavního města Prahy. Máme rezervu tady v oblasti Vabrové, kde je primárně pro sociální oblast a máme v tuto chvíli dohodu s jednotlivými stavebníky na tom, že zejména v oblasti Finepu a Geosanu, kde jsou to partnerové školky, tak se bavíme o možnosti nájemního bydlení, které může využívat hlavní město, potažmo městská část, a to v hodnotě 190 milionů korun a potom byty nakoupené do vlastnictví buď městské části, potažmo hlavního města Prahy, ve výši 150 milionů korun, to je navýšení oproti té vlastně poslední diskuzi, kterou jsme měli na hlavním městě nebo respektive v Kempu před plus minus půl rokem. Tady v tuto chvíli vidíte tu schválenou část podkladové studie a ty základní změny jsou doplnění těch jednotlivých částí území. Dále je to vlastně nový park, je to stavba základní škola, která už není v historické budově, ale je za ní. Zároveň nová škola v Vábrové není v oblasti tady ulice, nebo tady v této části toho trojúhelníku, ale bude přesouvána na základě vlastně potom směny mezi hlavním městem a společností Central Group do oblasti bývalého areálu Klemo. K tomu přidáváme vlastně tenhle ten park, který tam dneska vlastně městská část. Dochází tím za prvé k větší vzdálenosti od komunikace, zvýšení bezpečnosti, snížení hluku emisí a zároveň samozřejmě získání větší plochy právě pro základní školství, proto jeden z bodů, který právě je petenti vlastně zmiňovali ve svých bodech. Zároveň se dochází vlastně k té veřejné vlastně v této části. Tady potom je část, kterou jsme taky dlouho diskutovali, to je ta legenda, ale není moc vidět, ale je pro nás důležité, že se stává vlastně závaznou a odkazuje na některé části té textové části studie. Tady je ten nový výkres veřejné vybavenosti, který vlastně uvádí, kde co bude nebo kde co má být a to se bude promítnout potom do jednotlivých slov. Stejně tak vlastně v té legendě zase jsou přesně určené ty místa s konkrétními lokalitami, s konkrétními kapacitami, takže už to dnes není jenom v kapitole 8 se popsáno obecně, ale už to má i konkrétní motiv, kde co bude. Tak, to asi na úvod, jak mám připraveno samozřejmě i potom případně víc, ale myslím, že na úvodní slovo pro
svou prezentaci krátkou. Zákonem ustanovenou spoluúčast investorů
nějakou vhodnou formu, o které je možné určitě víc debatu. Teď třeba investoři hodně prosazují vratku z DPH nebo jinou formu taxativní, jako je třeba ve Velké Británii. Tak bez toho vlastně s těmi regulačními plány nezískáme ty prostředky do území. Takže to jsem chtěl vysvětlit, co je jako smysl této práce, je propojit ten urbanistický plán s dohodou o platnosti toho plánu, o spoluúčasti a zároveň akty, které provádí město, tak aby skutečně vznikla multifunkční čtvrť. Můžeme se už tak případně tomu vrátit v debatě, kdybych to vysvětloval moc složitě. Ta debata o nějakém taxativním určení v finanční spoluúčasti se vede minimálně 8 let a bez jediného výsledku, takže to vysvětluje, proč jsme vlastně přistoupili k té pro nás poměrně jako náročné a velmi vlastně pro město nákladné přípravě toho materiálu. Dá, že v této zemi se nevyplatí čekat na Godota a je lepší konat. Takže můžeme se k tomu vrátit v diskuzi. Já děkuji vám. A teď poprosím, Loša Adra, který vlastně tady je soukromý investor, kde jsme se tady bavili, hovořilo tady městská část, hovořilo tady město, takže teď tady budeme mít ještě investor, jak on to vidí. Pak už začneme debatovat a reagovat na to, co bylo řečeno. Dobrý den. Já tady nemám prezentaci, takže asi zůstanu čelem k vám a v sedě. Tak já jsem relativně pamětní, protože do toho projektu jsme vstoupili právě tuším první studii asi v roce 2006. To bylo vlastně paralelně s tou studií rozvoje architekta Sedláka, kterou on zpracoval pro městskou část Praha 3. Dokonce i tahle studie vlastně tenkrát existovala ve variantách, byla teda i s budovou, i bez budovy. Nicméně tehdejší jako zadání územně plánovací bylo protáhnout Tolšanskou a budova ji vlastně stála v cestě. Se pak samozřejmě zmínilo s vyhlášením té památkové ochrany. Tak když půjdu k té čerstvé historie při těch studií, za tu dobu skutečně bylo celá řada. Bohužel mnohdy v tom mediálním prostoru, tak jako řekl bych, že není úplně snadné se v těch informacích, aby člověk našel ty skutečně jako aktuální, ty poslední, snadné se úplně orientovat, takže se myslím, že ta rekapitulace, že si to skutečně jako zasloužilo, že za těch 14 let ta vlastně dohoda v území udělala obrovský kus cesty. Já si samozřejmě vážím toho, že magistrát se snaží, nebo respektive odsouhlasují metodiky, že se mu podařilo nastavit nějaká pravidla, protože je pravda, že rozvoj velkých rozvojových území, že je velmi náročný. Prostě ta území trpí nedostatkem infrastruktury a dospět k nějaké shodě. A i k tomu, že i hlavní město Praha se přihlásí k nějakému podílu na těch investicích, protože mnohdy to prostě není v možnostech soukromého sektoru, tak si vážím, že tady ta metodika je. A věřím tomu, že tím, že přispěje k odblokování těch území a k nějakému nastartování většího množství výstavby, tak nejenom, že představuje nějakou schodu v území, ale že snad vyřeší i problémy, které trápí ten developerský stavební trh jako celek. Takže za nás, my jsme skutečně měli tu ambici a chtěli jsme, myslím, že jsme pro to udělali, tak jak tady sedíme, maximum. My jsme měli tu ambici, aby došlo už definitivně po těch mnoha letech k finálnímu schválení změny územního plánu. Připravili jsme tu kontribuční dohodu. Za nás, jako za Sekyra Group, my máme přibližně polovinu vlastně tu jižní část území toho nákladového bevaha, nákladového obvodu, včetně teda té historické budovy, tak na
nás ty kontribuce jsou přibližně asi 600 milionů korun. Část toho je finanční plnění, část toho je nefinanční plnění. Byli a jsme připraveni se nějak zavázat, že touto formou budeme postupovat. Nicméně přes veškerou snahu ten proces nedoběhl. Jsem rád, že rada vlastně taky jeden z posledních tisků, nevím, jestli to zaznělo v té prezentaci, takže vlastně podpořila myšlenku, což kdysi bylo deklarováno v nějakých memorandech, ale ta memoranda přeci jenom nemají nějakou právní závaznost, takže podpořila tu myšlenku rada, že by mělo dojít k rozvoji téhle historické budovy ve spolupráci mezi námi a hlavním městem. Jsou jenom už nějaké dvě formy, jak toho docílit, takže věřím, že k tomu dojde a věřím, že samozřejmě i pro ten veřejný prostor, i pro ty veřejné funkce, tak ta rozvoj téhle budovy je skutečně jako zásadní. A nezbývá než doufat, nebo já pevně věřím, že se nám snad podaří v tom teď už teda příštím volebním období, ale snad hned v tom jeho úvodu, takže se nám podaří tu změnu ty kontribuční smlouvy dotáhnout, schválit tu podpisovou verzi, podepsat a schválit i změnu územního plánu, aby k tomu rozvoji mohlo dojít. Děkuji Leši a Klemu a teď požádám ještě Jarmila Heinze z IPR, že má taky ještě krátkou prezentaci, potom bude ještě Matěj Žalulek, bude okomentovat to ještě od městské části a pak už se pustíme do horké debaty s Aničkou Miklárkou. Dobrý večer, dámy a pánové. Já budu stručný, ale pokusím se malinko ještě udělat zoom do těch věcí, které byly přidány do takzvané, my to nazýváme druhé verze té urbanistické studie. Děkuji. Z prvky regulačního plánu. Je možná dobré říct, že vlastně na institutu se tomu věnujeme dlouhodobě. Je to jedno z klíčových území, to znamená v tomto případě Institut plánování a rozvoje se rozhodl zpracovat tu studii takzvaně in-house, tedy na institutu, a nezadávat ji ven někomu externě. To je vlastně to, co by mělo být cílem, to, co je připravené ke schválení, to je změna platného územního plánu, návrh změny, ke kterému jsou přidány i ty tři zmíněné části na základě rozhodnutí hlavního města Prahy. Institut plánování s tím pracoval a všechny ty věci, tak jak tady bylo ukázáno, zapracoval a analyzoval, tak abychom vyšli vstříc požadavku městské části Praha 3. Tady zase pro vaši informaci můžete si pak dohledat všechny ty změny, zase díky systému, který je ve městě zaveden, takže ukládám, že všichni to znáte, je možné si zjistit, v jakém stavu ty změny jsou. Čekáme tedy na smlouvu s investory a potom následné schválení těch změn zastupitelstva a vydání. Tady je potom vidět znovu ten regulační výkres a to, co bych zdůraznil, je, že oproti té verzi předchozí bylo přidáno to, že máme veřejně přístupný park ve stavebním bloku a potom požadované propojení i motorové a nemotorové rozlišené, tak aby skutečně bylo možné v budoucnu ty velké bloky propojit tak, jak si to představovala městská část Praha 3, jak to vyplynulo z mnoha jednání. Tady potom je zoom do těch tří přidaných území z těch souvisejících okolních změn. To znamená, tady hovoříme o vlastní budovy nového rozvoje, který je předpokládán na území dnešní budovy Cetinu, oproti teda té budovy, ve které my jsme. Počítá se vlastně tady s vynecháním toho prostoru symetricky na tu osu. Druhé území je takzvaný Nagano Park od firmy Geosan, tak tady je potom zase podrobná regulace, to znamená, takto by to v budoucnu potom mělo vypadat, co se týče veřejných prostranství a parků. A tady je poslední obytný soubor od Central Groupu, kde potom v tomto místě je uvažováno území pro základní školu. A tady je znovu ještě to, co bylo zpracováno podrobněji a došlo také k úpravě. Tady vidíte konkrétně vymezená území, respektive plochy pro občanskou vybavenost pro základní školy. A
ještě došlo ke změně, já na to zazoomuju, že v každém z těch bloků potom je zobrazená také vybavenost pro rekreaci, která měla být přístupná a nejvíce těch značek je samozřejmě v budově nákladového nádraží Žižkov, nepředpokládáme se vznikem společného podniku k naplnění opravdu mnohovrstevnatého, multifunkčního nebo více využití pro vícereho využití v tomto objektu. Tak, aby to skutečně plnilo funkci, kterou by mělo být pro tu lokalitu samotnou i pro širší území. A je tady potom ještě zoom na tu stranu východní, tu část východní, tady je počítáno s tou rezervou pro tu vybavenost konkrétně základní školu a případně rezervu do budoucna další. A ještě nebyla tady zmíněna jedna důležitá věc, že bez ohledu na to, jak ty věci běží v čase z hlediska změny, tak hlavní město Praha se rozhodlo a schválilo dnes v pondělí také následný postup ohledně architektonických soutěží. To znamená, že Institut plánování může dál pokračovat v přípravě té architektonicko-urbanistické soutěže na tu základní školu, tady v nákladovém nádraží Žižkov na jeho konci, a zároveň připravovat architektonicko-krajinářskou soutěž na ten lineární park. Jenom ještě vysvětlím, ty dvě soutěže byly nakonec po nějakých debatách rozděleny, protože se jedná měřítkově i zaměřením na trochu jiné soutěže, budou koordinovány jak časově, tak i obsahově a předpokládáme teda, že budou v souběhu připravovány zase za účastí asi možná všech, kteří tady, teda doufám, kteří tady sedí, nebo zastupují ty instituce, které tady jsou, jak teda z veřejné sféry, tak z občanského sektoru, případně soukromého. Tak tolik ještě ode mě a děkuji za pozornost a jsem připraven případně odpovědět na vaše dotazy. Vydám slovo Matěji Žaloutkovi, ještě jednou předseda výboru pro územní rozvoj, městské části Praha 3. Děkuji za slovo, že budu stručný. Všechno za nás samozřejmě řekl Pavel Dopeš, já jsem tady proto, aby jsem potvrdil, že u toho také sedím a že jsme se v rámci koalice na Praze 3 na tom shodli a pracovali společně 4 roky, i když to byly náročné 4 roky a myslím si, že jedna z největších věcí, která do toho vstoupila, byly právě, myslím, že pozitivně, byla petice, o které určitě promluví kolegyně Miklárková potom, tak jsem vlastně chtěl ocenit jednak to, že vznikla a druhá vlastně i to, že se nám nakonec podařilo v té druhé verzi podkladové studie udělat změny, které si myslím, že by se dost možná nestaly bez toho, aniž by ta petice vznikla. My jsme viděli, že se podařilo posunout předpokládané umístění školy trochu dál dělecké třídy, že se podařilo vlastně zvětšit plochu veřejné zeleně na pozemcích Penty. A my jsme se ještě posunuli v otázkách dopravy z hlediska kapacit parkování a z hlediska záruk toho, aby tramvaj byla postavená co nejdříve. To jsou, myslím, strašně důležité věci, které se podařilo vyjednat vlastně až za poslední rok. A možná jsou už příliš expertní a podrobní, ale vlastně myslím, že ve skutečnosti pro to území nakonec docela zásadní. A já si myslím, že nás očekává, že je dobrý si uvědomit, že není všem konec a očekává nás docela hodně práce, která bude navazovat i v případě, že by se snad nestaly žádné politické turbulence, tak si myslím, že na tom ještě spousta práce a těším se, že se nám podaří o to více zapojovat veřejnost, protože ono to na jednu stranu, myslím, že v tom byly určitý limity, ale na druhou stranu si myslím, že to teď bylo i hodně těžké, protože ta debata nad takhle velkým měřítkem je hodně abstraktní a pro lidi je to vlastně nějaká debata o urbanismu ve městě a o tom, jak mají být velké bloky, jak mají být široké ulice a to je zase tak třeba jako nezajímá, nebo toho nevidějí, ale teď to uvidí, když se bude pokračovat dál na těch jednotlivých segmentech a územích, tak lidi uvidějí už podrobně, jak by to tam mohlo vypadat na obrázcích, třeba poblíž místa, kde je opravdu bydlí. A to si myslím, že bude teprve opravdu výzva a mnohem ještě jako možná důležitější nebo podrobnější práce, na kterou se těším. Konkrétně právě ty dvě soutěže, které jsou oznámené a které by se rozběhnou v příštím roce, tak si myslím, že budou jedna z nejzábavnějších a nejhezčích prací, která budoucího radního územního rozvoje čeká. Věřím, že budou dobrý výsledky, že se přihlásí kvalitní ateliéry. Tak
tolik za mě, určitě jsem něco zapomněl, ale všechno vzpomenu ještě. Děkuji Matějovi. Řekl, že je dobrý hodně práce, hodně zajímavé práce, je to dost složité. Já jsem byl 4 roky v tomhle volebním období nezávislý expert, jsem urbanista, jsem z historie předsedou komise pro územní rozvoj, vlastně velmi jsme diskutovali i s městskou částí, s městem, měli jsme na to velmi asi ne úplně tak radikální názory jako Anička Michárková, ale taky jsme vlastně si uvědomili, že tam je velký potenciál. Na druhou stranu si zase musíme uvědomit, že to je velice komplikované území, je tady hodně hráčů, kromě samozřejmě toho města, městské části, samozřejmě politických stran a investorů, tak je to vlastně velmi složité. Je samozřejmě důležité, že jsou tady i nezávislá odborná veřejnost, aktivisti, že to řeknu takhle v vozovkách, a že vlastně se snaží to nějakým způsobem komentovat a všichni se snažíme, aby ta městská část, nebo tady tahle nová urbanistická struktura v širší okolitě nákladového nádraží prostě byla výkladní skříní hlavního města Prahy. To je vlastně účel nás všech a je to vlastně ta komplikovaná diskuze, takže si proti možná představujeme něco jiného, ale ten základ je, aby to bylo prostě kvalitní pro ty, kteří tady budou bydlet, aby se ukázalo, že se tady přemýšlelo ne na rok 2025, ale na rok 2050 v tomhle kontextu. Takže teď předám slovo Aničce a teď to bude zajímavé, takže prosím. To se přiznám, že by bylo potřeba, protože já jsem vlastně, přiznám se, že jsem tady během té diskuze mě trošku ztrácela pozornost, protože tady vlastně pánové se všichni notovali, jak je to strašně skvělé. A tak já vás začnu taky kritizovat, a taky využiju v té příležitosti, že tady vlastně mám zástupce města, městské části a institut plánování rozvoje a nějaké věci, které mi vlastně už rozhodnulo vrtají hlavou, se jich zeptám, protože mám příležitost se jich zeptat a zeptat se jich veřejně. My jsme, jako já na tohle nádraží sleduju ten vývoj na nové čtvrti 10 let, z toho rok a půl se toho věnuju poměrně intenzivně, a to především jako zástupce místních obyvatel, kdy vlastně tu petici, kterou jsme sestavovali, to bylo ve spolupráci s místními, to nebylo, že Arnika něco sestavila a říkala, tady to bude pěšnuté. My jsme jako opravdu jako tam poctivě si to odpracovali. A teď vlastně ta petice byla projednávána na městské části i na hlavním městě před 3/4 rokem. Od hlavního města jsme do teď dostali oficiální odpověď, byli jsme přizváni na nějaké jednání a bylo nám řečeno, my to prověříme, třeba možnost jiného dopravního řešení, to nám bylo řečeno Petrem Zemanem, a pak se nic nedělo. Plynulo 3/4 roku a teď tady sedíme nad materiálem, který včera schválila rada a je rozhodnutí. Na městské části tam jsme oficiální odpověď dostali včera, ale nutno říct, že městská část s námi jednala pravidelně a i nám dopředu vlastně sdělovala, které z těch našich požadavků bude dále prosazovat, s kterými souhlasí a s kterými nikoli. Tak já začnu od toho pozitivního, protože já jsem známá tím, že všude všechno kritizuju a jim vždycky vyčítám, že nechválím. Tak já začnu tím, že pochválím, abych na to nezapomněla. Stačí. Já to umím zpovědět, takže musím opravdu pochválit za to, že byly změněny ty pozemky těch škol, že ty školy se posunuly, protože to, co tam bylo plánováno, bylo opravdu nedůstojné vzdělávání našich dětí. Tak to je opravdu velká změna k lepšímu. To, že tam je plánovaná další vybavenost, to je taky velká změna k lepšímu. To, že přeci jenom bude aspoň nějaký podíl městských bytů, to je taky změna k lepšímu, ale za mě je to stále strašně málo. I samozřejmě to, že ten blok, který vlastní Penta, že bude veřejně přístupný, to je taky velký posun. Ale, jo, děkuju. Ale já vlastně, když tady vidím přítomné pány, tak já vlastně tomu nerozumím. Tohle tam mělo být na začátku, to tam mělo být před těma 8 nebo 10 lety. Proč to tam nebylo? Proč to řešíme teď v posledním roce? Tak já se s dovolením vás zeptám, protože opravdu skoro nikdy nemám tu příležitost. Na zástupce Institutu plánování a rozvoje mám dotaz, co tam těch 8 let na tom IPRu děláte, kdo za to má zodpovědnost a komu teda máme, z koho se na to máme ptát, jestli to je ředitel IPRu, nebo že byste byl v kanceláři metropolního plánu, teď jste ředitel
tam nějaké sekce, přiznám se, že se nepamatuju ty názvy, tak kdo za to má tu zodpovědnost? Ředitel sekce, institut plánování a rozvoje, náměstek nebo rada, která okoluje i pro. Já bych to ráda věděla, aby veřejnost věděla, za kým má chodit a má to smysl. Na městskou část mám dotaz, proč ty změny těch škol a dalších věcí prosazujete až teď a zdaleka na všechny, třeba to dopravní řešení to vůbec jste ani neprověřil. Proč to prosazujete až teď, když vám to vaši komise územního rozvoje říká několik let, že tam jsou přehnané kapacity, že prostě to bude velmi problematické. Proč ty školy, které vám vaše komise říká, že tam mají být tři menší školy, protože dneska vzdělávání probíhá úplně jinak, tak až teď najednou jste prosadili aspoň ty větší pozemky, ale ty školy nejsou tři, ale dvě. Tak to je můj dotaz na zástupce městské části. Na pana náměstka mám dotaz, co vlastně taky za tu dobu, co je náměstkem, co tam prosadil, co tam změnilo, jak probíhá jednání té čtvrti. Protože ten výsledek vlastně přijde hrozně smutný. A na zástupce developera mám dotaz, co by se stalo, kdyby převedl 15% bytů na město za nákladovou cenu. Tak prosím, kdo chce začít? Bylo to hodně. Pamatujte si, že řekne to pan náměstek. Já bych se taky rád zeptal, proč jako příslušní politici před 8 lety provedli ty změny. Jo, to je můj dotaz. Co jsem pro to udělal já? Já osobně jsem inicioval změnu té školy společně s Pavlem, posun té druhé školy, rozšíření té severojižní osy a inicioval jsem obě soutěže. A dotaz na náměstkyni před 8 lety provedu písemně. Tak za mě, já jsem přišel do těch funkce před rokem a půl. Od té doby jsme začali komunikovat jak školy, školky, park, tramvaj. Takže to je za mě odpověď. Já si myslím, že jsme udělali hodně velký kus práce a celou řadu změn, kterou vědkonosti vidíte v té dohodě. Druhá část příběhu za mě, co se týká té tramvaje, to, co vlastně nebylo zmíněno, to, co tady historicky nebylo plánováno, je tapizace. Ta dneska naplánovaná je připravená a je vlastně vázaná na výstavbu nové tramvajové trasy, která půjde vlastně nad nákladovým nádražím, vlastně tady podél severní nákladové směrem až Náprové a následně až pod Autojarov a v té třetí etapě napojitelná až vlastně na metro depo Hostivař. Co je podstatné, že v tuhle chvíli teda dlouhých diskuzí s hlavním městem, ale nakonec se povedlo, tak máme ten určený termín do roku 2029 a tramvaj má být zprovozněna. Já jsem dokonce i rád za to, že máme odpověď na to, co se stane, když to náhodou do roku 2029 nebude, protože celá řada rád z vás se musí ptát, no co když se to nestihne, to je poměrně takové typické. V Praze slibové stavby se slibují a stále se oddalují. Tak když nebude, tak to znamená, že stávající hrubá podlažní plocha se může zvýšit o nových 40% plánovaných hrubých podlažních ploch. To je maximum, co můžou developeři v jednotlivých územích stavět. A pokud ta tramvaj nebude stát, tak nemohou stavět víc. Je to také ale s podmínkou spojené, že přesto ale budou muset postavit 100% veřejné odpovědnosti na svých územích. A stejně tak hlavní město Praha bude muset platit vlastně zvýšenou, řekněme, neříkám, že kontribuci, ale finanční částku jako náhradu, která bude vyvolaná právě tím, že ta tramvajová linka tady by případně chyběla. Takže to jsou věci, které se změnily, které se byly projednávány a které jsme zakotvili v těch dohodách, které buď jsou ve smlouvách developerů nebo přímo mezi městskou částí a hlavním městem. A zároveň bych chtěl říct, že já tady nechci úplně jako omlouvat všechny své předchůdce, protože je to strašně jednoduchý do ně hodit. Zároveň je třeba říct, že ty historické diskuze byly z budovy, pak s budovou, jestli to je památka nebo to není památka. Zároveň to území je mnohem složitější v kontextu toho, že na jedné části té severní, to znamená té vlastní centra Vlu, tak ta stavební uzávěra byla už sejnutá, tam se už staví. To není černá stavba, to je stavba, která je povolená, ale prostě není koordinována. Zároveň se bavíme o takhle velkém území, které nemá jednoho majitele a má 6 developerů. Takže chci jenom říct, že tohle území opravdu není úplně jednoduché. Ta míra té koordinace je také dána tím, že by všichni v podstatě majitelé v území
museli sednout jednomu z toho, což se prostě historicky zatím nepovedlo, a abych to zase neházel jenom na stávající vlastníky, i ti se v průběhu posledních 15 let měnili. Jestli si pamatujete, městská část a občané byly významně proti tomu, aby to v severní části stálo obchodní centrum, které mělo stavět společnost Discovery, a následně vlastně došlo k odkoupení od společnosti Centralu a vlastně transformaci toho území na bytovou výstavbu. Tak to jenom, aby jsme do toho kontextu uvedli i tu realitu těch jednotlivých vlastně změn, které se udály za těch posledních 10 let. Děkuji panu Dobešovi, ještě na to ještě já to taky okomentuji. Je to vlastně hodně složité, protože samozřejmě tady město, je tady městská část, ale tady i stát, který by měl podpořit vlastně, řekněme, proměny téhle budovy. A je to vlastně vyjednávání velmi složité. Já jsem taky netrpělivý asi nějaký, protože se tady pohybuju okolo nákladového nádraží vlastně od toho roku 2012, možná 2011, ale prostě tak to je. To je v Praze, tak je to v České republice. A teď nechci pány vychvalovatele, doopravdy se tady něco aspoň trochu teď pohlo před volbama, ale je otázka, kam se to samozřejmě posune po volbách. To je zase samozřejmě dotaz můj, ale na to neumí nikdo tady v tuhle chvíli asi odpovědět. Takže ještě... Já jenom úplně krátce, my se v tom v jednání, jak prostě s investory na těch jednotlivých dohodách, na těch posunech, co jsem řekl, a na jednání s Českými dráhami o tom společném podniku nemáme vůbec za co stydět. To jednání o tom společném podniku je extrémně složité. Extrémně složité, protože se v politické rovině podařilo očernit jakýkoliv koncept společného podniku. Čili v rozhodnutí rady se prověřuje možnost přímého nákupu a ta jako naráží na spoustu jako smluvních potíží. A proto jsme taky netlačili na toto před tím koncem volebního období dokončit, aby byl větší prostor na toto řešit v klidu, a já osobně si myslím, že jsme blízko nějaké transparentní dohodě, která skutečně umožní zhruba o 50% nebo u toho jednoho křídla veřejné funkce, u toho černého křídla super veřejnou funkci a zbytku nějakou soukromou, protože my jako město to nejsme schopni ufinancovat, a stát, který většinou na těchto debatách jako nesedí. Já sám nevím proč, to vždycky nesu tu zodpovědnost. Jako. Tak a taky mě to už trošku přestává bavit. Takže očekávám, že na příští debatě tady bude sedět ministr kultury, ministr financí a všichni aktéři, kteří, a třeba ministr, přátelé dokonce pro místní rozvoj. Takže se těším, to bude světlé období naší politické chody. Takže já teď poprosím Jaromíra Hance. Jenom k tomu řeknu, Petr má samozřejmě pravdu, protože je velice komplikované doopravdy ten stát, protože stát by to měl i tuhle budovu, i tohle lokalitu jako důležitou, ale samozřejmě je tady více města podobně a je to dost komplikované. Já jsem o tom mluvil taky s ministrem kultury i s dalšími, ale prostě aby se k tomu přihlásili, aby řekli ano, je to pro nás dost důležité, tak prostě by se k tomu zatím přihlásit nechtějí. A to vyjednávání, Pavel Dobeš jako bývalý ministr dopravy ví, že to s Českými dráhami je velmi jakoby složité. To ne, že bychom se tady chtěli někoho omlouvat, ale dopravy jenom v rámci konání nebo pořádání Lanských festivalů, aby jsme vyjednávali s Českými dráhami, tak je to velmi složité. Tak já už jsem tady byl teda vyzvázat, že přeskočím místu plánování rozvoje. Ta diskuze o tom, že v katastru je zapsána Česká republika, stát, potažmo tedy České dráhy, tak my jsme nelenili, dopsali jsme dopis společným s panem náměstkem, měli jsme setkání s panem Krausem, což je místopředseda představenstva Českých drah. Požádali jsme v podstatě v té věci vyjádření stávajícího stavu tomu návrhu, bylo to za účastí tady pana Antrle vlastně ze Sekira Group. Zcela jasně, že jsme před toho seděli, zaznělo ze strany Českých drah, že v tuhle chvíli oni jsou připraveni, respektive vlastně říkali jednoznačně dohoda, tak jak byla schválena v roku 2004 o živých nádražích a Žižko Station Development, za ně platí, trvají na ní a budou v ní v podstatě nadále pokračovat, a v této věci v podstatě jsou připraveni konat podle smlouvy, která víceméně v tuhle chvíli uvádí nějakou možnost takzvané koncepční studie a víceméně vydávat to předávat území. Nevím, jestli někdo potom dále sále, vidím tady i pana senátora tamhle, jestli
mezidobí se kontaktoval s Českými dráhami, potažmo s panem ministrem, ale vím, že tohleto napřed přes té debatě také bylo, že jsme to řešili i jak na městské části Prahanci, tak i na zastupitelstvu. Pokud tady má někdo informaci novou, ale já jsem na Prahanc, panem náměstkem byl, to jsme slíbili, odpověď máme. Takže děkuji, poprosím Jaromír Hanice a potom Matě. Děkuji za slovo. Já myslím, že v tom přehledu to zaznělo, že institut plánování se tomu dostává někdy v roce 2013, kdy interně jsme se zpracovávali naši rozvahu pro přípravu metropolitního plánu, protože jsme to považovali za jednu z klíčových transformačních území v Praze. To platí, to považujeme i nadále. A pak až rozhodnutím zastupitelstva bylo pořizování z městské části přesunuto té změny, to podnětu na tu změnu přesunuto na hlavní město Prahu a tím byl dán úkol institutu plánování zpracovat novou podkladovou studii pro toto území. Kdybyste se podívali na ty věci, asi se dají dohledat na internetu všechny, my tam máme zobrazenou i teď aktuální už schválenou věc. Rozhodně se nestydíme za autorský, ve všech našich materiálech je vždycky autorský tým zepsaný. To znamená, jsou to konkrétní osoby, podvedení autorizovaných osob a my se zodpovídáme jako institut Radě hlavního města Prahy. Zodpovídá se samozřejmě primárně náš statutární zástupce ředitel a ten má pod sebou pro různé oblasti 15 sekční ředitele. Já se za to nestydím a budu rád diskutovat o konkrétních návrzích. Ještě chci říci, že to, co vidíme, není určitě ideální podoba urbanistického plánu. Ale kdyby tady byla ideální podoba, tak asi nebudeme schopni vůbec projednat a nebudeme vést debaty k tomu, abychom jednoho dne měli park, po kterém se můžeme projít, měli postavenou základní školu, do které budou moci chodit děti a měli funkční město. Myslím si, že i všichni, co tady sedíme, jsme museli ustoupit ze svých požadavků na to, jak to území má vypadat a co všechno je možné. Myslím si, že ta dohoda, která je zobrazena na tom, tak je výsledkem nějaké společné práce všech zúčastněných a je samosprávou, která je tím, který zprostředkovává tu vůli v tom území, respektována a posouvána dál. Takže já děkuji, Matěj chtěl komentovat, reagovat. Já se celou dobu potýkám už třeba 3 roky s tím, že si myslím, že ta podkladová studie a více nabízí je vlastně relativně kvalitní materiál a zároveň veřejnost z toho má obavy, které si ale myslím, že jsou oprávněné a potýkáme se i s takovýma věcma klidně i z několika politických stran teď v kampani, že není zajištěná veřejná vybavenost a podobně, což jako objektivně není pravda. A já si myslím, že to jako není jako si, že to neznamená, že lidi lžou, nebo že lidé jsou hloupí, ale že to znamená, že v tomto městě stále ještě máme jako velmi podhodnocený systém participace nebo jakýkoliv práce s veřejností, což se za poslední 4 roky zlepšilo, ale vlastně si myslím, že tady na tom příkladě je vidět, jako, že to ještě stále nefunguje tak, jak by mohlo. Já si vždycky vzpomenu, jak tady Pavel promítal ty všechny komise a výbory, kde jsme to projednali, což je úplná pravda. Já jsem na ně vždycky i zval jako veřejnost, nás stejně tam z veřejnosti do lidí nepřišlo. Logicky, protože nečtou můj Facebook třeba, ale já si vždycky vzpomenu na tu kapitolu na začátku Stupařova promoce po galaxii, kde ta hlavní hrdina se dozví, že bude konec světa a někdo mu řekne, že se to mohl dozvědět, protože to ve sklepení nějakého domu bylo ve správnou dobu na úřední desce. A ta participace je celá pro mě o tom, jako narušovat na ten systém a chodit za těma lidma. A jeden ze systémových nástrojů, který si myslím, že bychom měli změnit jako město, teďko myslím, ale i městská část, je nespokojit se s tím, že se všechno odehrává na IPRu, ale chodit za těma lidma sem, na Žižkov, do vozovny, na Ohradu, prostě kdekoliv, nebo aspoň na tu radnici a řešit to tam, protože si myslím, že je to jako objektivně tak, že si každý mohl najít informace, ale vlastně si myslím, že se jako nedá tvrdit, že to bylo plánované s lidma. A jak jsem říkal v tom úplně jako na začátku, v tom prvním vstupu, tak myslím si, že máme jako další fáze před sebou, kde tohle to možný napravit. Když se budou dělat parky, budou se dělat školy, budou se dělat všechny ulice, které na tom plánu jsou nakreslené, protože zatím jsou velmi schematicky, úplně logicky
A když kreslíte ulici, tak tím, jak ji navrhnete, tak de facto definujete, kolik tam tu ulici projet, bude moci projet aut, kolik tam bude stromů, kolik se tam vejde jako lidí, na kolik se tam vejde lidí, kolik budou pěšky, jak se bude dát přecházet. A tohle jsou všechno věci, které nás teďka teprve čekají. Jedny z největších obav lidí, ty podporové studie se týkají dopravy, velmi spojený s Jarovskou třídou a Malešickou. A zatím ty obavy se vlastně velmi těžko vyvracejí, protože my ještě nejsme v takhle podrobné plánovací dokumentaci a my ještě vlastně nevíme, co všechno ta doprava udělá, až se otevřou některé infrastrukturní stavby někde jinde. A taky ani nevíme, jak se doprava za příští 15 let promění, jakože já doufám, že hodně. A proto tyhle ty otázky se jako blbě odpovídají, ale tohle to je něco, co nás čeká. Co si doufám, že jako bude participovaný, bude se nám podařit řešit s lidma v tom místě líp, protože si myslím, že tam jsme ty rezervy měli. Ještě je to otázka samozřejmě participace. Já si myslím, že občané dnes už jsou, já mám jednou, jsou zvaní, ale tím, že my teď pořádáme debaty v rámci Lenského festivalu na několika městských částech, tak ten zájem moc tak velký není, což mě vlastně úplně překvapuje. Nejvíc lidí jsme měli, když jsme měli tady debatu minulý týden ohledně otázky dřevostavek, který by 4 patra, ale 7-8 patr. Samozřejmě tam přišli lidi z oboru a podobně architekty, ale bylo to hodně naštěvo. Tady vlastně si myslím, že už jak město, tak městské části těm občanům dávají možnost, ale je otázka samozřejmě územní rozvoj. Je docela dost komplikovaná věc, každý nerozumí, každý není vzdělaný v tomto oboru, ale lidi to vlastně zase tolik možná, nevím, nezajímá. Nevím, proč tady dneska není 500 lidí, kteří tady byli okolo městské části. Inzerce o této debatě byla v radnějších novinách, takže občané mohli sem přijít a mohli tady debatovat, pískat, křičet. Jejich věc ale nepřišel. Takže to je ta otázka. Buďme rádi, hodně se tady v Praze změnilo, že už máme tu možnost a debatujeme. Jo. Ale zase ty občané možná nevidí tak velký tlak. Nevím, to je otázka. Vy jste chtěl, pan senátor, chtěl reagovat. Já pak dám slovo ještě tady někomu, kdo nehovořil, že on se na to dělá úplně jako nezávislý, což je velice důležité, tak prosím, dám se. Já jsem byl tady tak trochu nepřímo vyzván, ohledně tady jakéhosi dojednávání možného pozemku, teda ze strany města, jestli to dobře rozumím. My jsme tady, abych tady informoval, my jsme se na tuto věc informovali, byli jsme v Českých dráhách a jednali jsme tam s právníky Českých dráh, já tedy společně s panem Láskou, a to na základě kauzy, která byla zveřejněna v České televizi, a to je problematika nákladového nádraží Smíchov, kde se tedy ukázalo, že České dráhy na základě smlouvy, která byla uzavřena někdy v roce 2005, prodávají vlastně pozemky developerům za cenu 5000 korun místo nějaké komerční ceny, která by měla být zhruba asi 21 tisíc nebo 22 tisíc korun. Čili České dráhy, pro České dráhy je toto velice jaksi nevýhodné, aspoň takhle nám to bylo prezentováno, protože se ukazuje, že přichází zhruba hodně miliardy a je otázka, protože samozřejmě ty smlouvy nejsou veřejné, je otázka, co se děje tady kolem tady nákladového nádraží Žižkov. Nám bylo tedy řečeno, že pro ně České dráhy ty smlouvy jsou takové, že vlastně není možné od nich nějakým způsobem odstoupit a to znamená, že tedy asi nemůže ani jednat, předpokládám, s magistrátem o tom, aby mohli být prostě postoupeny nebo prodány městu. Takže to je současná situace, nebo situace, my jsme tam byli někdy na jaře, si to přespomínám, a tak to je taková informace k této záležitosti. Ale myslím si, že by to měla veřejnost vědět, myslím si, že by veřejnost měla, nebo doporučuji, abyste se podívali na ten pořad reportéři, kde je toto uváděno, myslím, že byli už vadili v této záležitosti. A myslím, že v této souvislosti je dobré i zamyslet se nad tím, proč tedy třeba developeři nemohou s tím, za jakou cenu nakupují ty pozemky, tak proč nemohou tedy se dohodnout třeba na 15% pro městskou část.
Děkuji. Jenom ještě řeknu to. Pro mě samozřejmě, když jsem se začal projevat na nádraží, jsem si říkal, taky nechápu to, proč stát nepřevede z ministerstva dopravy na ministerstvo kultury tuhle budovu. Prostě to tak nejde. Nebo to převede na město. Prostě asi to tak nejde. Nevím, nerozumím tomu, prostě musel bych vzniknout zákon. Vím, že v některých zemích to lze, tady to prostě lidé nechtěli reagovat. Petr Hamáček. Já jenom za sebe, já jsem dlouhodobý veřejný kritik toho všeho, co se stalo. Zároveň jsem realista a už jsem to mockrát prostě říkal, jenom já nejsem člověk, který je schopen to změnit. Jo. Spoustu těch pozemků v Praze bylo prodáno na základě, mám dokonce pocit, dodnes platného zákona o oddlužení Českých dráh, například Bobny, Hojku a podobně. A je to jeden z důvodů, proč nemůžeme použít ty zahraniční koncepty práce s těmi brownfieldy. Jsou v této týdané situaci asi tři cesty. Nějaký dlouhodobý právní spor, který by ale měl podle mě vést případně stát. A nebo prostě tahle pravenční práce, co děláme, kdy se snažíme tuhle tu ideovou chybu odpracovat na základě těch pravidel pro developery. Například Kodáni vůbec nestaví svoje městské domy, což chystáme my, protože vlastně všechny pozemky získali od státu a prodávají je developerům a dostávají za to jako dostupné bydlení. No, to je koncept jako osvědčený a vhodný, který my prostě nejsme schopni aplikovat. A já jsem dalek planých slibů, že zařídím, že se prostě ty pozemky dostanou do nějakého jiného režimu. A prosím by všechny ty, kteří skutečně mohou teda něco takového slíbit, aby v tom konali a nejenom slibovali. Děkuji. Chtěl Leoš a potom... Jsem chtěl reagovat, že tohle, co tu zaznělo z úst pana senátora, skutečně nepovažuji za korektní a úplnou informaci, tak možná popořadě. Předně není pravda, že by nebylo možné, aby tady město získalo nějaké nemovitosti, co se týče té nádražní budovy. To společně usilujeme už mnoho let, aby to tak bylo možné. To právní prostředí je poměrně komplikované, jsou vlastně s tím i České dráhy. Veřejně jsme se zavázali mnohokrát, že ať už formou společného podniku nebo formou převodu nějakých vytvoření nějakých budoucích práv, nějaké dodávky na klíče, že jsme připraveni takovou věc udělat. To je asi k Žižkovu, ke Smíchovu. Zase ta informace je extrémně zavádějící. Dneska tam probíhá nějaký nový posudek, není to na bázi smlouvy z roku 2005. Ta původní smlouva byla podepisována už 2003. Nicméně byla pak následně vytvořeny nový znalecký posudky, a v roce 2019 byla uzavřena nová smlouva. Kompletně ta smlouva připracovaná, byla uzavřena nová smlouva. Bavíme-li se o ceně 7 000 za metr čtvereční pozemku, tak je potřeba si v té průměrné ceně zohlednit to, že 2/3 toho kupovaného pozemku jsou pozemky pro budoucí parky, kterých je tam z tom území asi 20 000 metrů, a pro budoucí pěší bulvár, takže nejsou to zastavitelné pozemky. Tak to jenom prostě k tomu větek. Ale ještě si teda dovolím reagovat na tu otázku, která zůstala nezodpovězená, ale je poměrně jednoduchá, tak možná ještě než to udělám, tak se trochu vrátím k tomu, co tu zaznělo. Z hlediska toho, co vlastně pánové dělali tak dlouho. Mě by teda upřímně velmi těšilo, kdyby skutečně tu existovala tak jako třeba v Německu, bychom měli regulační plány, které v podstatě nahrazují územní rozhodnutí, mohli jsme vstoupit do území a v podstatě za 3-6 měsíců stavět. Tak to tady prostě není. Jakákoliv změna územního plánu, kterou jsme realizovali v těch velkých územích, tak na Smíchově nám to trvalo od roku 2014, kdy ta změna byla schválená, nevím, jestli 14 nebo 15. Na Rohanu nám to trvalo od roku 2008 do roku
dva a tady na tom pracujeme od roku 2006 a ještě není dokonána. Já vím, že paní Vyklárková je skutečně jako pamětnice, se tomu zemí věnuje dlouho, takže vlastně ví, že třeba i ty věci jako škola, že prošly jako velkým vývojem, že původně v těch studiích byla ta škola prostě jinde, nějakým způsobem vyřešená byla, pak se to území zase rozšiřovalo ještě o ty navazující území, udělal se krok zpátky, prošlo ke změně vlastnictví, udělal se krok zpátky, pak se nedala nová poloha, nedala se poloha druhé školy. Já bych si přál, aby tyhle procesy šly rychle, ale oni prostě v tom našem českém prostředí, jak těch jako správní řízení, jsou to procesy, které jdou bohužel na příčovém období, tak bohužel rychle nejdou. Já vnímám, že tak jako se v tomhle politici vlastně zodpovídají veřejnosti, tak já se musím zodpovídat svýmu akcionáři, taky musím vysvětlovat, co jsem teda těch 15 let dělal, když pořád ještě změna územního plánu není. Dokladem toho, že to nějak jsem schopen vysvětlit, je, že po těch 21 letech ještě stále se tím na svůj židli. Takže ono to bohužel opravdu není tak jednoduché. A ještě možná v té souvislosti řeknu jednu věc. Ta vlastně způsob vůbec diskuze o těch věcech, přestože ta legislativa třeba se nemusí nutně měnit, nebo v těch zásadních ohledech měnit, třeba právě z hlediska toho o těch územních plánovacích metodik, tak myslím si, že se poměrně výrazně mění ta cesta, jak ty věci jsou komunikované. My sami jsme přispěli k tomu tenkrát na bázi impulzu tehdejší radní pro územní rozvoj, že začala taková ta první velká participace na Smíchově s veřejností. Myslím si, že od té doby ty participace i ty nástroje se pořád jako vylepšují a ta diskuze se vede. Ale já na tom chci jenom dokumentovat to, že já jsem si mezi řádky toho, co paní Klárková říkala, jako přečet vlastně, že automaticky předpokládá, že jestliže nemáme tuhle podkladovou studii a jestliže tam nejsou nakresleny ty prvky té občanské vybavenosti v území, takže prostě nevznikne. Jo? Ale ono to není, ten územní plán má nějakou podrobnost, on vlastně proto změnu územního plánu ani nevyžaduje, aby existovala taková podrobná regulační studie. A já souhlasím, že ta diskuze, tak jak se vede, je to dobře, tak nás posunula vlastně do doby, kdy ta regulační studie, protože je tady dlouhodobě, řekněme, nedůvěra mezi tím pilířem, vlastně veřejnost, politická reprezentace, chcete-li samospráva, ale vlastně i státní správa a developeři. Takže vlastně takováhle podrobnost té informace vede k tomu, že nastolí jakýsi smír toho území, protože každý pak má nějaký spravedlivý očekávání, co je na konci té cesty. Ale být tomu tak nemusí a třeba ten Smíchov je toho důkladem. Na Smíchově v územním plánu byl modrý flek, ta modrá plocha veřejné vybavenosti pro školu, ale nebyla tam studie takhle, řekněme, podepsána, jako třeba dnes se bavíme o tom, že podepisuje vlastně závazně pod poměrně velkými sankčními ustanoveními v té kontribuční smlouvě. Prostě je to věc, která vznikla postupně a taky tam jsou vymezené parky, je tam pěší bulvár, je tam občanská vybavenost a stále se bavíme při tom, jak přichází další územní rozhodnutí, tak se bavíme o tom, kde najdeme místo na školku, kde najdeme místo na knihovnu a tak dále. Takže prostě je to proces, já samozřejmě jsem rád, protože opravdu to jako usnadňuje tu práci výrazně i nám, když se ta shoda najde dopředu a k tomu to směřuje. Tady vlastně se bavíme, že skutečně vlastně ta studie a tahle diskuze proběhla předtím, než ten vlastní rozvoj toho území, ten Smíchov, tam bych řekl, že to bylo víceméně z velké části naopak. A třeba ten zmiňovaný Irlandský ostrov, třetí z těch území, kterým se věnujeme, tak to je něco mezi. Tam vlastně ta regulační studie vznikla před nějakými 5-6 lety, podle mě se měnil územní plán a dneska jsme to teda spolu s nějakou kontribuční dohodou zase podle té městské metodiky, tak v nedávném čase jsme tu studii, která ale už dávno byla projednána v rámci participace z veřejnosti a tak dále, tak jsme ji nějak legitimizovali. Že říkám, neznamená to, změna územního plánu není úplně o tom, že by veškeré tyhle body musely být diskutovány, jakkoliv říkám, že je dobře, že jsou vydiskutovány a myslím si, že tímhle směrem ta doba postupuje, ale před 5 lety byl ten standard trochu jiný, před 10 byl jako úplně jiný a řekněme bez změny legislativy ten přístup se mění. A teď teda závěrem zodpovím ten dotaz, proč jako
jakoby nevěnujeme jako developři 15% vlastně bytů v tom území za nákladovou cenu, tak 15% bytů v tom území za nákladovou cenu logicky představuje 15% zisku celého toho developerského projektu. Já vám bez pochyby to, co tady v rámci té kontribuční dohody se chystáme jako podepsat, tak má bez pochyby vyjádřeno ekonomicky finančně větší hodnotu než těch 15% bytů v tom území. A bohužel, na rozdíl třeba od toho zmiňovaného Německa, kde platí, že skutečně ty obce díky jinému rozpočtovému určení daní, tak oni dostávají poměrně výrazný peníze z toho, jestli se ta výstavba realizuje, protože prostě se zvyšují příjmy těch obcí. U nás to je naopak a tady je to tak, že díky tomu ty municipality a developři nyní přes ten formát developerské smlouvy, ale té kontribuční smlouvy, ale předtím to běželo taky třeba na úrovni městských částí, anebo prostě ten developer musel tu investici realizovat prostě proto, že bez toho by ten projekt jako nebyl, takže to není nová věc, zase už je dobře, že se to legitimizuje do té formální podoby, ale to pakliže v tom Německu se ty developerské projekty staví, tak skutečně ta municipalita to vnímá jako benefit pro to území, vnímá, že díky tomu může investovat to území nějaký peníze na ten rozvoj infrastruktury, na kterou my se tady složitě skládáme. A konto toho skutečně potom developer může chtít, protože prostě nenese některý z těch nákladů, tak po něm může chtít, aby raději přispěl těmi byty, což mimochodem je skvělý koncept, že pak skutečně, jak ta municipalita, tak ten developer jsou na jedné lodi a mají skutečně jako velmi vysoký zájem na tom, aby se ten projekt realizoval, což i přes tu kontribuční smlouvu tady v Čechách vlastně není. Tady jsme na tom tak, že samozřejmě veřejný sektor si tím zajišťuje, že budou naplněny ty potřeby té technické infrastruktury, zajišťuje si, že si developer postaví, že skutečně ty peníze bez pochyby dostane, ale přeci jenom jako ten německý model, tam vlastně se ocitá pak v roli toho spoluinvestora. Takže bohužel to prostředí je neporovnatelně jiný, a kdybychom měli těch ještě nad rámec toho, co teda platíme, jako pro rozvoj projektu, co platíme v rámci kontribucí, kdybychom měli za 15% bytů, tak ten rozvoj toho území prostě není možný. Znamenalo by to, že těch řádově 40-50 let na tom rozvoji toho projektu budeme pracovat, takže budeme pracovat zadarmo. Takže já děkuji. Ještě tady máme Filipa Titla. Ty se na to díváš vlastně tak jakoby mimo to území trochu znáš, trochu neznáš. A vlastně, jak vidíš tu debatu, zase se věnuješ Praze delší dobu, jak ty to vnímáš celkově, co se tady děje, kam by se to mohlo posunout? Tak děkuju. Já teda jednak doufám, že vy, co sedíte tam jako před náma, že slyšíte líp, než my tady vzadu. Protože já slyším strašně špatně. Jo. A já se přiznám, že jsem to tady poslouchal, tu debatu. Jsem rád, že jsem jako mohu jako koukat lehce nestraně, že v tom nemám žádný emoční angažovanost v tom samotném území, byť se jako s kolegy pracovně zabýváme území, který je na vazu, to je vlastně okolí Olšanské ulice směrem dolů na Žižkov. Takže to místo tady trochu znám a přemýšlím, jak jako krátce shrnout jako svůj pohled na to, co tady zaznělo a musím říct, že mě vlastně velmi donutili přemýšlet ty letopočty, které jsem viděl na začátku a do kterých jsem si promítal trochu svůj profesní život. Jo. A když tam byly ty nižší čísla po roce 2000, tak jsem si vzpomněl, jak jsem jako prostě čerstvě vystudovaný architekt opouštěl Prahu, abych šel pracovat do Holandska. A opouštěl jsem město, kde se nestavilo úplně koncepčně. Opouštěl jsem město, kde jako to, že jedna nová ulice navázala na druhou, byl neuvěřitelný počin a náhoda, protože se tak jako zpravidla nedělo. O urbanismu se nevedly žádné debaty. Developeři s politickou reprezentací nekomunikovali a naopak. A já jsem se prostě mávnutím kouzelného proutku ocitnul v Rotterdamu, kde jsem pracoval
pracoval jsem na projektech v Holandsku a do Francie a všude možně. A tam prostě uprostřed města, pamatuju si to do dneška, když jsem tam jako přišel, tak tam bylo takový jako informační centrum a uprostřed byl veliký model centra Rotterdamu. A jednou barvou, nějakou bílou, tam byly prostě stávající domy, jako šedivou v tom byly, ty nový domy a ke každému domů byl nějaký jako prospekt, jak to bude vypadat a každý si tam mohl jako se jako představit, jak to město prostě bude vypadat za 10-15 let. Já jsem byl úplně jako vytržený z toho. A ono, jak ten čas běží a člověk se pohybuje vlastně v drobných kručcích a bojuje spoustu jako dílčích bitev v nějakých územích, tak si prostě tenhle posun jako neuvědomí. Jo? Ale tím, jak tady teď sedím a poslouchám tuhle debatu, tak jsem si to uvědomil strašně moc, jo? Protože po těch 15 letech sedím ve městě, kde se nový čtvrtě jako plánuju, takže výsledkem je prostě společný koordinovaný, prostředkem je společný koordinovaný plán, po kterém se prostě jako vlastní krví upisuje developer a zároveň jako nějakým způsobem zaštiťuje město. To, že to celý prostě koordinuje a dává dohromady institut plánování a rozvoje, který má jako úžasný prostě místnost jako kempu, kde prostě se střídají ty modely, na kterých je vidět, jak to město bude vypadat. To, že součástí těch plánovacích procesů je dneska běžně nějaká forma zapojení veřejnosti připravovaná jako profesionální formu, na který se podílíme, tak já to za sebe vidím jako obrovský posun. A těch 15 let, který bylo na té timeline v té úplně první prezentaci, tak jsem jako najednou vnímal strašně silně a to, že tady takhle jsme a to, že se ty věci dělají, jak jsou, tak jako můžeme mít prostě spoustu drobných výhrad a dílčích výhrad k tomu a všemu, co tady zaznělo. Můžeme mít spoustu dalších jako myšlenek a doporučení k tomu, jak ty procesy zlepšovat a vylepšovat. Ale já za sebe teda vnímám jako obrovský posun tohohle města za posledních 10 let v plánování sebe sama a to lepší. Zajímavý názor, pozitivní, ty si chtěl reagovat, a pak dáme ani, že se teda soudá, nebo ne? Nechceš už, bylo to za tebe řečeno, tak je to výborný. Takže ti odpověděli všichni a můžeš dát. Už máme jenom půl hodinku, musíme dát ještě taky někomu zpomenu, takže ještě hodinku a pak ještě nějaký dotaz a pak až budu letní kapela. Protože jsem právě, jako jak jsem měla připravené, já jsem na všechny otázky, tak jsem zapomněla na Filipa Tytla. A u něj by mě jako nezávislého urbanisty hrozně zajímalo, jakou čtvrť by se tam představoval. Jaká by byla ta ideální čtvrť, co by tam mohla vzniknout. Jo? Já si třeba představuji, že by tam vznikla uhlíkově neutrální energetický pozitivní čtvrť. Tak trošku nějakou vizu do budoucna, než to budeme další 30 let stavět. A tu stejnou otázku mám na plánování a rozvoje, když jako jsme tady slyšeli, že to, co tady vidíme, je výsledkem jako velkého kompromisu, s kterým jste spokojeni, tak co by za vás bylo tedy dál? Protože vlastně zatím ještě nepasováme na rozvoj územního plánu, zatím ještě se tam dráží pozemky a zatím mají ještě pražští zastupitelé dost velkou možnost toho ovlivnit. A zajímá mě od právě zástupců města, jestli od těch developerů nemohou vyjednat přece jenom víc, je to 1% těch bytů, tam opravdu neuspokuje. Přijde mi to velmi málo, když celopražský podměr je 5%, a my vlastně bychom chtěli ten podíl jako zvyšovat. A když tady slyším, že vlastně 15% bytů v území by bylo méně, než to developeři odvedou, tak schválně někdo zkontrolujte, jestli počítám dobře, jestli neudělal někde chybu. Ale když tam máme 10 000 bytů, tak pokud by developeři odvedli 15 bytů, což je počet bytů, které město nebylo schopno postavit od roku 2005, tak pokud by to mělo vynahradit ta 1,5 miliarda, co oni jako odvedou, tak by to znamenalo, že ten jeden byt má cenu milion. Já teda myslím, že v Praze má větší cenu, ale možná radši to někdo po mně ještě dopočítejte. Ano, ale byla by to jakoby ten rozdíl na milion na jednom bytu, já myslím, že ty byty větší. To je skutečně špatná matematika. Jedna věc je, kolik stojí ten byt jako celek, a druhá věc je, jak jste říkala, že aby se developři, aby je dali městu za náklady, že se zdají toho zisku, to znamená ne, že byt stojí milion, ale že se zdají milion ze svého zisku na tom konkrétním bytě. Není
cena bytu a zdá se zisku je prostě. Tak kolik máte zisku na jednom bytu, ať počítám správně? Já nebudu komentovat, myslím si, že to není předmětem téhle diskuze. To jsem čekala, děkuju, a ještě mám komentář k té participaci, že je tady jako málo lidí. No teda ve všichni 5 hodin odpoledne, já jsem měla problém jako se na týdání, jo, tak já, a ještě jsem se nejdřív z práce, takže docela tomu rozumím, tady ty lidi nejsou. To je jedna věc, a druhá věc je, když prostě 4 000 lidí něco podepíšou a rok čekají jako na výsledek, rok někam píšou, volají, chodí, berou si volno z práce, schánějí snídaní pro děti, chodí na schůzky a po 3/4 roce nevidí vůbec žádný výsledek, tak se divte, že příště na tu participaci nepřijdou. Já vůbec nechápu, proč za to 3/4 roku se nemohou prověřit aspoň to dopravní řešení a těm jménem přijít se stojí, nebo ani můžu. Jenom úplně krátce. Participace asi řekne Jaromír, já vlastně znám už dneska možná skoro všechny ty modely vztahu města a bytů a vždycky je to prostě nějaký jako komerčně založený model, jo, to je potřeba si uvědomit a je dobrý, úplně jakoby nemá s veřejnost, jo. A vždycky to má prostě nějaký vztah k tomu, jak vznikl ten pozemek, jak se prodává a jak se získává. Jo. A co si myslím, že jako můžeme dělat, já odpovídám ani, tak jsem jenom chvilku počkal. Čili co si myslím, že jako můžeme dělat a co můžeme jako rozpracovávat, je to, co funguje v Mnichově, kde skutečně se tady v českém prostředí hovoří o nějakém procentu sociálního bydlení. A realita je prostě taková, že to jsou byty, které zůstávají ve vlastnictví toho investora a dorovnává se tam dotací vlastně nájem. A funguje to jako takový startovací byty podle dohody na 10 nebo 15 let. A to si myslím, že je možná cesta, kterou bychom mohli jako zkusit pro to, aby jsme tu potřebu bytů pro mladý jako realizovali a nějakým způsobem nad tím přemýšlíme. A participace asi Jaromí. Já teda považuji, nebo jak jsem to sledoval, trošku jsem tady kritizoval malinko předcházející reprezentaci. Byl to kus jako humoru, že Matěj tam seděl, že jo, ale i v té době se provedlo vlastně spoustu věcí ve vztahu k veřejnosti, čili jako říct, že se jako tato akce v průběhu těch let v mnoha různými formáty neparticipovalo, je minimálně hodně odvážné. Já teď ještě dám půl minutky a Romírovi a pak už dáme na půl hodiny ještě plén. Nemáme ještě tak 20 minut, takže se domlouvám už. Jo, děkuji. Opravdu pod pojmem participace, který byl k nám přesunutý ze západní Evropy, kde jsme převzali různé modely participační, tak oni po to zahrnují skutečně debatu všech, to znamená státní správy, soukromého sektoru, neziskového sektoru, společnosti, města, společnosti, státu, veřejnosti. To znamená, že skutečně, pokud si to slovo participace takto vezmeme, tak jsme udělali, myslím si, maximum těch věcí, aby i s veřejností a s každým, kdo v tom území má nějaký objektivní zájem. Ta věc byla probrána velmi výrazně a hodně opakovaně. Jsou tady i moje kolegyně z institutu, které se na tom podíleli, které také byly na mnoha jednáních i na městské části tady. Tak si myslím, že opravdu ty věci se výrazným způsobem mnohem více prezentují. Jsou publikovány, zobrazovány, kdo chce skutečně, tak si je najde. Myslím si, že opravdu děláme mnoho pro to, aby ty věci byly publikovány, zobrazovány, diskutovány a probírány s veřejností. A ještě zareaguji na tu věc. Já jsem neřekl, že si za tím návrhem nestojím. Naopak, já si za ním velmi stojím a za prací mých kolegů a kolegy. Já jsem jenom říkal, ne, že se mi ten plán nelíbí, jenom, že to není ideální urbanistický plán. Protože bychom mohli vymyslet možná jiné souvislosti, kdyby byla jiná majetková držba. Ale je nějaká majetková držba, já ji musím respektovat jako projektant a musím z ní vycházet při koncipování toho území, abychom dostali realistické věci a realistické vazby. A dostali jsme se k tomu, že nebudeme hovořit desítky let
jenom o tom, jak by ideálně vypadalo naše město, ale že se k tomu pokusíme přiblížit. Protože to, co nás odlišuje od těch měst na západ, je, že ten čas, který my trávíme tou přípravou těch území, je x-násobně delší, než to, co se skutečně potom v těch zemích děje. Nenáhodou máme jeden z nejstarších mytových formů, což je otázka na udržitelnost oslým můstkem, jakou čtvrt bych si tam představoval. No, pokud jakákoliv, která bude postupně zlepšovat kvalitu a standard bytového fondu v Praze, je prostě krok k tomu, abychom měli i dostupnější bydlení. Dalo by se asi o tom hovořit dlouho, nebudu už na to navazovat, ale je potřeba ty věci mít v souvislostech a vnímat, že jsme skutečně se posunuli dál. Samozřejmě můžete namítnout, že jsem z institutu, takže tohle hovořit, ale moc děkuji Filipovi za tu reflexi. Já sám jsem taky nějakou dobu pobýval v Nizozemí a vnímám také nějaký posun, který zde nastal v tomto i v minulém období. Dobře, děkujeme. Dáme teď ještě slovo teď dáme ještě tady plenu, takže prosím. Představte si. Dobrý večer, já jsem jmenuji Šulc a jsem místopředseda bytového družstva Jaro a toto družstvo dávalo dohromady těch 1500 podpisů v Jarovské třídě. Já jsem se domníval, že tu budeme řešit Jarovskou třídu, tak jak byla ta pozvánka, jo, a ne, že se tu bude dělat předvolební agitace. Tak to vypadá, jak se to všechno krásně zvládali, za což vás chválím, to je v pořádku. Ale důležitá je jedna věc. My jsme sehnali 1500 podpisů, kdy lidé nesouhlasí s tím, aby dalších 13 000 aut za pár let jezdilo po Malešické ulici. My jsme chtěli bojovat proti změně územního plánu, protože ti lidi, kteří to dělali před 15 lety, věděli, že až skončí nákladový nádraží Žižkov, že tím železničním koridorem pojde takzvaná Jarovská spojka. O tom se dnes nemluví. Řekněte tu pravdu. Vy chcete zrušit další komunikaci, která by odlehčila Malešické ulici. My nejenom, že jsme zorganizovali napřed 1500 podpisů proti změně územního plánu, ale pak dalších 500 podpisů proti změně metropolitního plánu. Je to jedno a to tež. Nezaznělo slovo, co to udělá s těma bytama na Malešické ulici, když dnes naše bytové budovy jsme žádní budáci. My jsme za naše peníze nechali udělat hlukovou studii v ulici na Jarově a Malešické, kterou jsme dokonce poslali panu Zemanovi na institut plánování před půl rokem. Nechcete, aby vzal složku a přečetl, jak nám odpověděl. Vůbec. Skutečnost je taková, že už dnes je hladina hluku ve dne překročená o 6 decibelů v noci a ve dne ještě o 2 decibely víc. V podstatě máte studii hygienické služby, když tam vejezdí další 10, jo, a ta studie se dělala v květnu, kdy bylo uzavřený Bazilejský náměstí, a kde těch aut jezdilo tou Malešickou ulici o něco méně, než už se to dneska zase zvýšilo. A když tam postaví se těch 20 000 bytů, myslíte si, že budou ty lidi jezdit všichni na kolách? To je ta představa některých, možná na výstrahu Žižkovského, že čím bude horší doprava v Praze, to znamená, že se udělají dvoumetrový cyklopruhy a místo dvouproudové komunikace se dělá jednoproudová komunikace. A to jsou fakta. Víme si, jak to vypadá tady tohleto. Otázka zní teď. My jsme panu Zemanovi napsali, jo, ale potom řekli, že už jsem na nebe komunikovat, já ty dokumenty mám s sebou tady, myslím si, že je to větší prostor, jo, že nesouhlasí s náma. My podáme stejně žalobu, protože jestliže se porušují ty limity z hlediska hluku na ty Malešické dnes, vy všichni vycházíte z toho, že se změní územní plán a že se nepovede ta Malešická spoj
spojka prostě tím koridorem podle toho na ženevské ulici. Mrzí mě, že jsem tam jinak, ty materiály jsou poslány z toho starosta, já jsem si je prostě zvláště všem to zdrova za svého kolegu předsedu, který je v Petrání výhodu a je teď momentálně zahraničí, tak jsem se kvůli tomu šel. Ty materiály jsou dokonale záměrně jasně řečeny, že se neřeší doprava. Toto mě mrzí a já bych chtěl vědět, jaký je váš názor na to, když se udělá přestávající v Malešické Rusy Jaroslava Třína a bude tam jezdit o 20 000 aut víc. Bude to jezdit v Prahě, nebo co si o tom má člověk myslet? A máte hlukovou studii, my jsme za 100 000 nechali tu studii s udělatkem Rusy. Já jim to tady poslali jsme panu Zemanu. Omlouvám. Dobrý den, Radim Topolc, bydlím na Malešické ulici a zajímá mě, proč, když vlastně o tu nákladové nádrží dál vede, je tam hřbitov, proč to je Jarovská třída, nevede tam a proč nevede kolem hřbitova a Nagána a tak dále, proč vede prostě to zastavenou prostě částí. A další věc, prostě my máme jenom jedno místo, kde můžeme zaparkovat, kde můžeme vyložit náklad a tak dále. Najednou prostě to tam bude tak, že já zastavím asi v kruhu, budu muset stát a za mnou bude kolona aut, než já si vyložím třeba náklad nákup z obchodu, anebo tak, jak pracuju, prostě, tak musím minus 30 minut na to, abych naložil a naložil. Takže děkuji, takže asi teď bude kdo reagovat. Já se na to musím zareagovat. Tato změna územního plánu, který mají základem stanovený postup na minimum 7 vlivů, na udržitelný rozvoj území, takzvanou SEU, to znamená, tyto věci všechny byly zohledněny, institut plánování na základě těch kapacit, ten kód územního plánu zpracovává podrobný model, kde se modeluje autobusová doprava, ta vstupuje do vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj. Ten je zpracováván osobami, které to mají oprávnění, jsou odborníky, jsou registrováni na Ministerstvu životního prostředí. To znamená, že dodávají validní materiál, ze kterého potom my jako zpracovatel studie, teda zpracovatel změny, vycházíme a tyto věci jsou potom součástí projednání návrhu změny. To znamená, že všechny věci, které jste tady popisovali, byly nějakým způsobem posouzeny a vycházejí z modelů automobilové dopravy té plánované v budoucím stavu s těmi ostatními plánovanými kapacitami v okolí nejenom nákladového nádraží Žižkov. To je na vysvětlenou k tomu, že tyto věci jsou prověřovány a jsou takto uvažovány. Já furt nerozumím tomu, že to, co jste teďka řekl, tak jste vlastně neodpověděl na to, co jsem se zeptal. Jako, mluvíte jako nějakou humáčku, prostě já tam jako se zajímám. Já tam bytím a prostě já nevyložím náklad a nenaložím náklad. Jedna věc. Druhá věc. Než já dojedu z obchodu domů, tak budu muset stát v zácpě, která bude trvat, až dojedu ke svému vchodu, abych zastavil na tom kruhu a pak bych vyložil náklad. Vy tomu nerozumíte, protože tam nebydlíte. Tak já jestli můžu, asi k tomu mám tady vlastně toho mapu. My jsme se o tom bavili na městské části už několikrát, protože i na tom z vás. Ty základní parametry toho, které budou dopravu, jsou tady v tomto bodě. To napojení potenciální budoucí Jaroslavské třídy současné Českobrodské, kde je plánovaná v podstatě odbočení zleva nebo doleva a kde je plánovaná světelná signalizace. To znamená, že dokážeme v podstatě regulovat propustnost do tohoto území. Ve chvíli, kdy zvýšíme vlastně intenzitu propustnosti ze strany Českobrodská směrem vlastně do centra, protože nám toliko nevadí ta doprava z centra města, ale hlavně ta do centra, tak tím významně vlastně zvyšujeme koncentraci dopravy, která bude v podstatě tlačena do potenciálně budoucího
kapacitní, a to vlastně 1/12 nebo respektive průmyslového poloobru. A nebo ostávající Českobrodské nahoru na spojovací, a to šlo tedy úplně v cenu vodu na spojovací. Toto je vlastně hlavní ruské hrdlo, které může regulovat množství dopravy, které bude přijíždět do této části, a to je vždycky na Hodskou a do Malešice. Druhým tím místem je v té